No, takže čau lidi, vítám vás u mého prvního let's playe z hry Shakes and Fidget a rozhodl jsem se natáčet, protože jsem si řekl, jako, že by to byla sranda a takhle. No, takže natáčím. Takže jsme u první postavy Dermix na S5. A koukneme se teda do zbrojírny. No. A do čaro obchodu ještě? A na to nemám. Teď nevím. No. No, to je jedno. Takže koupíme si ještě něco, co bychom mohli hodit do WCčka, kde máme auru 5. Takže z toho hodíme do WC. Myslím, že tam máme auru 5. Jo, aura 5. A za chvíli budeme spachovat. No a ještě 50. Toho. Ty kraviny, co tam potřebujeme. Takhle z toho, bych se z toho, když tak někdy hodil do věže, což bude trvat ještě hodně dlouho a to je jedno, to vydržím. Vylepšíme si samozřejmě obratnost. No, jdeme do arény, koho tu máme? Nevím, jestli to dáme. Hinman. No, tak to už nedáme. No, dali jsme to! Dokonce největší kritik, co se možná i dál, ale to ne. Já jsem největší. No, koukneme se na podzemko. Máme tady už 5 podzemek hotových a pak tady máme krutýho gremlina, vulkanický duch, drak chladu a písečná bouře. Já tady zkouším toho krutýho gremlina, ale furt ho nemůžu nějak dát. No, vidíte, to nechám hodit. No, dáme si ho spodu. A jdeme na další postavu, což je S2 a je to postava Meldyšák 2. Jo, a ještě jsem chtěl říct, že na YouTube mám jméno Matyáš Pelichar, protože prostě já jsem z toho chtěla jakože jináči, ale mě to nešlo a už na to peču. No, takže to je jedno. Tak jdeme do zbrojírny. No nic dobrýho, tak se koukne do čaro obchodu. Co máme tady? Nic dobrýho, no. Se vylepšíme, samozřejmě taky útok. A jednou taky toto. No, tak si lepšíme klidku. Jdeme do arény. Games. No, tak to dáme. Dobrý. Jdeme do... jo, útok. No, to jsem dal sám, to je dobrý, no. Jo, když tak cech mám jakože vlastní, ale celý pro sebe, ale no. Mám tady jakože potom ještě kámoše, ale se taky moje pozvat za tu nehrou, ale mám tady Eltonka a Filip 350. A ty za to moc nehraju, kromě Eltonka. Ten za to hraje víc. No, takže půjdeme na podzemko, máme jedno schodí hotový a máme tady Sukubus červený
asi vidíte. Červený světla, já už nemůžu číst. A pak tady máme štivý holomek a pirát temnovou, já nevím fakt číst. No a teď nevím, koho zkoušet, ale budu zkoušet takhle z toho. Takhle který ze začátku bych nejel. A ještě nehoubařím, hraju prostě bez hub. Asi. Hospodu, ať můžeme jít na další postavu, což je taky S2 a je to Anchor 11, který mi to vyhodil, což nevím proč. A koukněme se do hejty, no. Tak. Tady jsme taky útočili. Aha, tak to. No tak dobrý. A tady máme epický rukavice, což tadyhle si budeme házet do WC. Dneska hodíme jedny z toho. Tady mám lepší. No a jedno z toho hodíme do WC. A první se koupím do zbrojí. Tak teď nevím. To nevím, jestli si to mám koupit, nebo ne. Takže zase výdrž budu mít až. No a to zatím nechám a pak když tak, dneska bude ještě další video, tak když tak uvidíme při další. No takže jdeme do obchodu. A tady máme nějaký věcičky a nic nejdobří. A dobrý. Nic nejdobří. Teď se vylepšíme. Taky obratnost. A jednou taky toto. A to nemůžeme mít. A to jedno jdeme do arény. Petrofl 3. Jo, dali jsme ho, dobrý. Podzemí, tady máme taky, tady máme 4 podzemí, hotový a nebo poschodí. A tady máme jedovatý drák, tohodle, tady máme zelenkavý gremlin, tohodle. Tady máme ohnivý puzzle, že to potom dáte, je tyho, to taky nemůžu dát, tu nechám hodně. To zkoušet nebudem, tak zkusíme tohle. No, tomu jsme nechali málo. Ne, tak dneska nesem dáme asi žádný podzemí, jsem chtěl zkusit v tohle video nějaký podzemí, ale ne. Tak hodíme teda do WC. Jo, a jo, tam se hádá. Tam hodíme třeba tohle. Jo, máme tady auru 1, protože klíč od podzemka mi padne teprve včera. To je docela dost dobrý napada. Ale do věže se tak jednu nechá, když tady mám ani poslední potoku. No, to mi taky nemůže padnout poslední podzemka, klíč od něj. No to je jedno. A já to predám. Pardon, jestli jste teď něco slyšeli, to za to se omlouvám. Vylepšíme se ještě. Hrám si hospodu. A jdeme na poslední postavu, což je Anchor 112, kterého jste mohli vidět v cechu. Jdeme se do hlídky. No, dneska je Gold Event. To jsem taky zapomněl říct. A tady mám... No, to jsem taky chtěl ukázat na všech postavách, jak mám epiky.
No tak to ukážu zatím jenom na této postavě. Tady mám brýle, nestrať zrak uprostřed boje. Pak tady mám rukavice, boxerské rukavice. V ringu se právě oblíbeně, v praxi ale účinné. Já nemůžu fakt číst, nechápu, protože máme štít, každý den slaví 666. narozeniny. A pak tady máme pásek. Mějte vše pod kontrolou. 2 statusy, 2. Tady máme taky 2. Teda 2 staty, tady máme 4 staty a tady máme 3 staty. A je to její kritika bývá zničující. No, takže půjdeme se do zbrojírny. A dobrý, nic. Dobrý. Včera obchod jsme zapomněli. Asi si koupíme, aby jsme hodili ty věci. No tohle. No. Rychle. Nabíhá pomalu docela. Máme tady oulu 3 a za chvíli budeme spáchovat. Zítra, což bude asi taky video, to budeme už spáchovat. Ve 3. díle budeme spáchovat. Takže, vylepšíme se. Sílu vylepšíme. A jednou toto vylepšíme a toto. Do arény máme tady Miriam. A dali jsme 124. Máme tady 766. Nalezeno z 1700 v albumu. Pardon. Tady máme 5 podzemních hotových a tady máme krutý jedu gremlin. Tady máme lávový obr, toho furt nemůžeme dát, ale už mu necháme méně než předtím. Drak chladu a jeskyní kyklop. Zkusíme lávový obra. To jsem dal na Dermixovi, tuším v nějakým 105. levelu a tady se 117. Taky nechápu. No, to je jedno, nedali jsme. A jdeme do hospody a máme tu nějaký dáme toto. No a to bude ještě pro dnešek vše. No, ještě jsem chtěl ukázat ty epiky. Tak tady to je ten anchor, tady máme Fešné sombrero, Buenos Tardes, amigo. Na 2 staty, pak tady máme rukavice, taky 2 staty. Chňapky už jsou minulostí. Pak tady máme prsten na 1 stat, ten se nosí, ten se vlastní. Ten se nenosí, ten se vlastní, pardon. No to je všechno na této postavě, pak tady máme Nodšáka 2 a tady máme málo epiků, protože tady mi furt nemůžou nějaký padnout. Mám tady jenom 3 na jeden jste tady jeden. To je nějaký náramek na ruku. Mačův kouslavý límec, aha. Chci si jenom hrát. A tady máme ocelý boxer barevného bytkaře. Barového, aha. Pardon, já pak nemůžu číst, to je taky na 1 stát. A tady máme, člověk by měl mít vždycky po ruce nějaký argument pro smrtící ránu. Tady máme takhle tu hlavu, která mi padla v podzemí, který jsem nenatočil, což bylo včera.
No, to vám teď neukážu, jaký podzemí mi padlo, ale to je jedno. Tady jsem měl místo tohle z toho epiku, jsem měl taky epic, ale horší. A bylo tam asi všechno 21 a tady máme všechno 41, takže máme tady mluvící hlava zombie. Vždycky umí špatně poradit. No, takže ty si nikdy necháme radit. A poslední postava, což je Dermix. A tady máme brnění, které nám padlo z WC, to už bylo dávno, což je dračí kostým, mazlení, já nevím fakt číst. Dělá trvalý dojem na 2 staty, pak tady máme helmu, taky na 2 staty, speciálně vystužená proti šlehání bičem. Pak nic. Prsten na 1 stat, ten se, jo, to už mám měl na ty 1 postavě, to číslo nemusím, tady máme trenky nějaké. Kdo chce ukázat sílu, musí také ukázat holou kůži. Super. Pardon. To má na 2 staty, pak tady máme nějaký... No, to není... No, tak to je jedno. Takže to je pro dnešek vše, takže se s váma loučím. Tak... Čau.